Záplavy informací a rychlostí doby nám někdy unikají základní věci. Třeba to, že když někam vejdeme, je slušností pozdravit. Zajímavý projekt v této souvislosti připravila základní škola v Pudlově. Těm, kteří to už umí, připomněla a ty ostatní učila správnému společenskému chování. Zvolila proto poutavou interaktivní formu. Patříte nůž před nebo za vidličku? A jak naložit s příborem, když dojíme? Takový byl jeden z řady úkolů společenského dopoledne. Pravidla bontonu a dobrých mravů si školáci záměrně různého věku osvojovali v 10členných skupinkách. Za rizikovým chováním se vesměs vidí jenom drogy, kouření a podobné věci. Ale my si myslíme, že to všechno začíná už vždycky střetem nebo setkáním žáka a učitele. To znamená pozdrav, dobrý den, jak se máš a všechno tohleto, že je základ pro to, aby dítě vědělo, jak se chovat. Proto vlastně náš dnešní den se jmenuje sice Den prevence, ale jde o dobré mravy. Je to všechno dohromady. Jednak to zopakovat, podpořit a také, aby si to na vlastní kůži zažili. Do divadla normálně jezdíme z naší školy, ale s rodinou nejezdí. Jezdíme autobusem, ale s rodinou je to zase málo kdy. Takže chceme, aby si to zopakovali, připravili a osvěžili. A konec konců jste viděli, že děcka jdou kolem vás a zdraví. Projektový den nabídl celkem 11 stanovišť a všechna byla interaktivní. Tady například řešili otázku, se kterou si mnohdy dost dobře nevědí rady ani dospělí. V čem jít do společnosti? A co ty tepláky k tomu nějak nesedí? Toto ano, textilky se tomu říká, rozhodně. Bavili jsme se o tom, jak se chovat v divadle, co si do divadla sebou mohu přinést, co nemohu, jak se mám oblect do divadla, co potřebuji vstupenku, samozřejmě co na té vstupence je napsáno. A myslím, že děti věděli, protože jak jsem zjišťovala, skoro všechny už v divadle byly, na operu, na balet, dokonce i na činohru, jo, takže mám pocit, že věděli docela přesně. Co by jsi vzal do divadla na sebe? Bílou košili, kravatu. Boty. Vzala bych si do divadla tady tyhle ty šaty, silonky, šátek, boty a to vše. A kabelku a pěkně upravila bych se. A vzala by si třeba rifle do divadla? Ne, to není slušná. Učitelé neopomněli ani bezpečnost na silnicích. Jen několik desítek metrů od školy je zastávka Pudlov střed, dětmi hojně využívaná a kousek od ní přechod pro chodce. Další výborná příležitost pro praktickou ukázku. Například Adriana ze 4B si rady rozhodně ví. Chodí se přes cestu, musíme dávat doprava a doleva, dávat bacha na cestu, aby nás neprojelo auto a potom můžeme jít. Projekt navázal na školení 2 kantorek, ze kterých se díky evropské podpoře stanou metodici prevence. Školení organizuje kraj. Učitelé věří, že pořádný kus z modelových situací dětí uplatní v každodenní praxi. A kdo ví, třeba nejen oni. Těžko říci, těžko to odhadnout, ale určitě děti o tom doma budou hovořit. Budou říkat, co tady dneska zažili a je docela klidně možné, že když tatínek půjde vedle dcerky, která pozdraví, takže příště pozdraví taky i on. Nevšedního projektu se ve škole v Pudlově zúčastnilo všech 120 tamních dětí. Nápad je součástí aktivit, za které zařízení v loni v září dostalo jako jediné na Karvinsku krajský titul Příklad dobré praxe. Jak si myslíte, že je to správně? Prosím. Mamička je starší, já si musím sednout, třeba bolí nohy. Výborně.